Zdar, tady Janza, vás vítám u našeho bombastického pokračování z našeho dobrodružství tady se Zigzazem. A opět jsem tady společně s klukama, tentokrát jenom s těma, co nemluví. A my rozhodně nebudeme vůbec otálet a hodíme další dungeon. Tak. A jsme nově pěkně už v tady queue, takže to by se měli mít za chvilku hotový. No a mezi tím, než se nám to najde, tak já asi vyběhnu tady z Ogrimmaru. Máme level, myslím, 19. Takže stačí nám jeden level na to, aby jsme mohli jezdit na mountech, což si myslím, že dneska bychom mohli dát. A já tady mám nějaký questy, který bych měl ještě vrátit. A jeden je hnedka tady před branama, takže ten já vrátím. A to by nás možná hnedka mohlo hodit na tu 20, pokud se nemýlím. Jak jsme na tom? Hele, zbývá nám DPS a tank. Kdyby jsme měli tady Spartana, tak už nám zbývá jenom DPS a to bude hned. Tak, tady vidím, že někdo prodává své panenství v chatu. Zajímalo by mě, za kolik to bude mít goldu. Tak, hele, tyhle ty rukavice by nám měly malinko pomoct. Tak, takže to zkusíme. Hele, co tam máme ještě? Jo, vlastně my tam máme. A Oriby mě ještě píše, něco posílá, což si myslím, že bude, počkej, tady je pošta. A to si myslím, že bude Orbik, takže Orbiku takhle zdravím do videa, jestli jsi něco poslal, Lukáš. Počkej, Oriby, ahoj, budeš zakládat guildu, tak jsem k dispozici. Jo, Orby, vidím. Takže super, takže guildu určitě založíme. Ptali jste se mě na to, dámy a pánové, i jakoby v komentářích, jestli budeme jakoby zakládat nějakou guildu, tak já musím říct, že asi jako budem, protože už se na to ptáte jako poměrně dost, takže, hele počkat, ale já tady zase mám tu svou uchylku, já prostě tu kytku musím jít vzít. Tak hele, 18, takže možná bychom potom už mohli jezdit na mountech, což by nám strašně pomohlo jako. A? Takže dungeon, doufám, že nebudeme to stejný. Doufám, že nepůjdeme to stejný. Ne, a tohle to je, myslím, dungeon. Ježišmarja, Refine Charm, myslím, se to jmenuje. Tady je to, Refine Charm. A tohle to je záležitost, která je pod Ogrimmarem, ne? Myslím, že. Že to do toho se dá vlíst, jakoby, i když to. I když vlastně, jakoby, nemáte partu, nejdejte přes random. Tak, hele, už jdeme dopředu. Koho máme jako tanka? Jinak poprosím ještě Zajta, jestli by teda po každém tom bosákovi mohl opět hodit ten DPS metr, protože my vlastně tohleto video točíme hned po tom prvním, protože máme to, ještě jsem si nebyl schopen ten DPS metr tam dát, takže tak, takže to se omlouvám, dámy a pánové. Tak, a to si myslím, že tady určitě dingnem ten level a něco, protože dostali jsme hromadu XPček, prostě to. Nebo dostali jsme hromadu questů tady ještě a teď už jsme ringli 19, takže hodně pohoda. Tak, šup. A tady si vůbec nepamatuju, ale ty bose, ani nevím, jestli tady něco zajímavého padá, ale vím, že to je přímo pod Ogrimmarem, tady jsou, myslím, 15 jsou tyhle ty, ne, 18 už jo. A vlastně to možná přizpůsobuje malinko, protože já si pamatuju, že když tam jdete na 15, tak většina z nich jsou 15-kový levely. Nebo nejsem si teda jistý, ale vždycky to tak bývalo, že tady tohleto bývaly ty 15-kový dungeony, takže... Počkej, co dělám, tohleto. Šířku. Tak. Paráda. Hele, jo, počkej, my tady ještě sbíráme nějaký ty corrupted insignie. To ani nevím, jo, tady máme do new enemy, jo. Jo, to jsme dostali vlastně quest asi venku někde. No tak to pozbíráme, co by ne. Tak a tady to je, myslím, první boss, ne? Tady tenhle ten pes, jo, jo. Počkej. Tak, paráda, nějaký looteček. Vlastně insignie. Tak, jdeme na něj. Adarok. Počkej, on tam je ještě nějaký ad, tak já asi sejmu toho ada. Ať to tam zbytečně Maver nemusí healovat. Tak.
počkej. Tak jo, on se na mě koukal, jo, ale to tady dělalo takový nějaký efekt, ale teď už to nedělá, myslím. No, hlavně ono v těle těch věcech, jakoby dědičných. Diablo. Dělalo to efekt? Počkej. Dostal si za 30% APček, no, tak to je normální. Tady se na to ani nedívám, máme dobrýho healera. Healuj. Healuj, Armel. Tady se nedívám na APčka, tady v těle těch dungeonech. Tady není potřeba ani dělat žádnou tu. A ani žádnou taktiku, tady se prostě jenom stojí a střílí do něj. Tak, zabili nám Peťáka. Že ho revivnem. Paráda. Tak, tady jsme asi toho moc neudělali. Počkej, tady, co tady děláme ještě za ten druhý ten? Počkej, Ork. Scout Rescue. Hm. A ty insignie, no. Musíme sbírat teda. Ukaž. Jasně, tu už máme 3 z 5. Jo, tady borec ani nečekal, než se ta láva. To normálně do toho hupsnul a buď dobrý zarec. Pojď sem, kam jdeš. Prostě vůbec. Jo, ale pamatuju si, že jsem to chodil jakoby ve dvojce s kamošem. A to musím říct, že teda bylo náročnější, jako. Ale zase, je to, dejme tomu 5 let zpátky, no, takže. Tak, já si potom zkusím ještě, abych úplně nezapomněl, tak toho Orby ho zkusím přidat. No, dívej, 5 z 5 insigní máme hotových. A teď tady ještě... Jo, scouty tady taky někdo to zachraňuje, takže to máme 3 z 5. No, tady je těch questíků dost. Tady je těch questíků dost. Tak, šup. Paráda. Ale to musíme dingnout, ten level tady. Aby jsme pak hnedka mohli jezdit na tom, na těch mountech. Asi budeme jezdit hnedka ze startu na něčem zajímavým. Něco si tady vytáhneme. Ale myslím si, že nám to dost pomůže, no. Budeme pak chodit i těžit něco. A hlavně pak budeme moci jet pro našeho Peta, kterýho už mám vymyšlenýho, takže doufám, že se vám to bude líbit. Doufám, tady to takhle pořád ještě funguje, jako. Je Sky Golem? Mám Sky Golema. Mám určitě Sky Golema, takže to by se možná mohli. Takhle, zachráněný. Další ten peon. Máš, víš proč? Nevím proč. Jo, on vlastně, to se dá, no, že to ze Sky Golema, to jsem úplně zapomněl, že vlastně z něho můžeš těžit. A pak je ještě ten pandarenský ten, ne? Takovej ten lítající poklo pod kanálu. Z toho se taky nemusí slízat, myslím. Tak, hele, dostal jsem věc na prodej. Tak jo, hele, furt druhej. Pohodička. Tak se mně to líbí, nikdo se ani nepřibližuje. Jako to, že tady nedám... Počkej, a kdo je ten? Kdo je ten plplplplplpl? To je tak, a tady to je co? Monk. Tak... No, Mončák to moc nedává teda. Ale tady je to fakt jedno, tady na těhle těch. A ten Hunter, vy zase budete psát, jak je to OP, prostě shit a... Je to OP shit, no? Pro nuby, pro blbečky. Takže hraju na blbečka, tak musím mít něco pro blbečka, ne? Ale myslím si, že na tomhletom... myslím si, že na tomhletom levelu je to hlavně úplně jedno, jako. Tady když máte herlumy, tak to budete dávat ze vším, jako. Takže tak. No ale zkusíme, pak možná bychom mohli, jakmile dojedeme zigzaze, tak bychom možná mohli zkusit dát nějaký jinačí levlící proces, nebo progres. Počkej za mnou, no. I když máš Huntera v raidu na max level a budeš rád prd, tak tě pak nikam nevezmou, no. Jinak ten prd jsem samozřejmě upravil proto, aby se to dalo použít v kontextu. Ale naša gilda, která bude obsahovat epický
pět členů, tak pak můžeme chodit, nějaký ty, nějaký raidy, to chci vidět s náma tady. Můžeme raid na Stormin, no to nevím, kámo. Hele, máme ty peony už pohlídaný. Ne, ještě to ještě budeme potřebovat. Ještě budeme potřebovat na peoníky. Ještě jednoho Dacana. Ne, žádný látky, to mi nedělá radost vůbec. Jo, ten je tady, on tady visí, takže OK. Tak ho tady hnedka savenem a budeme mít vlastně všechny questy hotový, no, hotov son, si myslím. Tak, láva. Ještě nějaký lava guard by tady měl být. Počkej, tady už to jde povracet někde ty questy. Možná tam před náma, ne? Někde. Tak, šup. Paráda. No a poslední. A budeme mít hotový. Tak, pohodička. Šup. Tady nikde ale nevidím, kde bych to mohl jako vrátit, ten quest. Tak snad sem pak přiběhnou trpaslíci. Až jakmile to budeme moc vracet. Já senka nebudu nikde tady lítat po tom dungeonu, abych to vracel. Tak. Šup. Pěkně. Pěkně na Goroše, nebo jak se jmenuje, Lava Guard Goroš. Tak, šup. Šup. Paráda. No, ten bude za chvilku vyřízený. Ten bude za chvilku vyřízený. No, ty brďo, já nevím, jestli teda dingrem tu dvacítku nebo ne. Nevypadá to moc, jako ty vole, to bych musel dostat 40 000 XPček. Jo, čověče. Ještě se nevrátil questy a ono je něco za ten random dungeon. Takže pohoda. Tak, to sem. Insignie máme. Tak, a můžeme jezdit. A to se musím ale někde naučit, ne? Teďka myslím. Tak. Otevřel se nám Black Phantom Deep a 100 KD, ty nemám rád. No, takže budeme muset se naučit někde jezdit. Jo, jdem do Grimaru. Počkej. Tak. Počkej, ještě tady. Jsem taky dostal nějaký quest nebo co. Tak hele, leavujeme instanci a jdem se naučit jezdit, takže ještě jsme ty věci prodali, protože teď bychom na to neměli prachy. Teď goldy máme, takže na klid úplně. Tak, jdeme do Grimaru, počkej, tady se ještě spawnila ta kytička někde. Tady vidím, takže tu beru. To je do mýho questu. Paráda, můžeme jít. Můžeme jít do OGčka, já potom přidám toho orbíka, ať to máme všecko. Ať to máme na klideček. Jo, Maver půjde jako to, jo. Počkej, počkej, Maveříku, já mám teďka ale. Počkej, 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 počkej. Já jsem teďka taky dostal nějaký tojky. Heh, co je tady to? Nemůžu to použít? Proč to nemůžu použít? Jo, only Draenor, chápu. Jo, dívej, bublinky. Heh, to jsem dostal tu Bubble Wardu. Pak tohle, dívej, dívej, dívej. Počkej, a ještě můžu pouštět rakety, ne? Já tady mám tohle a ještě rakety můžu pouštět, myslím, jo. Šu, šu. Taky co to udělá, když to vybouchne před náma? Nic. Tak, teď když to skončí, počkej, když z toho vyskočím, tak dostanu stun. Tak, co tam mám ještě za hračky, počkej. Co tam mám ještě za hračky? Já vím, že tam něco jsem pobral, takže... kolekce, hračky, jasně. Jako spousta mi chybí, jo, ale něco jsem tady, počkej. Co je tady tohle? Jo, to mi hodí nějakou masku, ne? Na obličej, jasně. Ukáž. Jo. Takže to nic moc, tady ta duha je otřesná. Počkej, tady to mě dá tu. Tady to mě dá tady tuhle tu kůžu, jasně. Co je tady to?
Jo, tak to je mazec. Viděl jsi to? Jak jsem ho zakopl do řiti? Počkej, jak zapíštěl. Tak. Počkej, a jinak už tady, jo počkej, ještě tady tohle to tady mám. A nevím, co je. Že tady můžu položit takhle. A tady to je co? Nevím. Počkej, klikneme tady na... Nemůžu na to kliknout. Počkat, tak. Jo, to jsem viděl, že to ze mě bude dělat tady tuhle tu ženštinu. Tak, to nevím, co dělá. Počkej, nebo jo, nebo to udělá něco to. Je to mám se někam položit. Má orange paint. Jo, počkej. Počkej. Tak, a co tady? A tady už myslím nic, takže sami takový kraviny. Tak jdem, pojď. Jdem do toho Grimaru, jdem se naučit riding, jo. Ať to máme komplet. Ať to máme kompleto. Tak, z aukce to pak budeme muset přeházet, ty věci, to si udělám za kamerou. A pak ti ukážu nejlepší tojku, ok, dobře, dobře. Ti proměním mounta, ne, to nechcu. Vůbec nic mě neproměňuje tady tyhle ty humusy. Tak, šup. Ale tady někde bychom pak měli mít ty questy ještě, takže to určitě doděláme. Tak, už jsme se v restu. Takže level 20 a budeme moct konečně jezdit. Já asi budu jezdit na tom pandarenském ansáblu. Tak, to je tady na vrchu, myslím, ne? Je ten riding. Tam se musí vyjet tou věží a tam vedle toho lítáka je. Myslím. Jo. Myslím si, že si to pamatuju dobře. Tak hele, tady někdo na papouškovi. Co to má? Jo, pozor. Pozoris. Není tam výtah. Jo, ty jsi zdal zase to, jo, tady to ansáblníka. Hele, počkej, já z toho Zalandary, ale taky mám, počkej. Já jsem se díval. Tenhle ten je docela dobrý, tenhle ten se mi docela líbí. Počkej, počkej, kde on byl? Počkej, jdeme. Ne. Počkej. Jo, tenhle ten se mi líbí docela. Tak, šup, však jdu. Tak, tady se musíme na... Počkej, kdo mám? Jo, je za mnou, je. Tak. Tady u tohohle ne. Počkej, tady ne, někde. Jo, tady. Tak. Šup. Paráda, můžeme jezdit. Giddy up. A co si vytáhneme za mounťáka teda? Něco na ježdění. Mám to Sky Golema, toho bych si mohl dát. Já si toho nebudu dávat moc. Počkej, já co odsaď můžu vyhodit? Tohle to nepotřebuju. Počkej, tohle to potřebuju, tohle to potřebuju. Past asi nebudu potřebovat. Tak. Já to můžeme dát semka nahoru. Ne, počkej, to jsem to udělal. Tohle to dám sem, tohle to si dám sem, tohle to dám takhle, takhle sem. Počkej, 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 počkej. Tak, tohle to zrušíme, tohle to zrušíme. Tak, a něco si tam musíme dát. Na čem se mě bude dobře jezdit? Tak, určitě tam dáme tohle. Ať má Maver radost. Tak. Ale to mě bude vadit, jaký to dělá hluk permanentně, takže tam budu muset dát něco jinačího. Ještě, jako moc zajímavého tady toho není, no. Tak, šup. Hele, na tomhle budeme jezdit. Na tomhle můžeme, jako to je fajn. Počkej, počkej, příteli. Dáme tam toho pandarenskýho, ten se mi docela líbí. Dáme tam toho pandarenskýho hnusa, jak on se jmenuje, on je na Q, ne, myslím. Ne?
Kde? Člověče, to je tak hnusný, že se to ani to, že to tady ani nevidím. Ten pandarenský humusák. Jo, tady. Imperial. No, tohle to si můžeme dát. Jevej. Jdeme ten Fishman. No tak čaruj. Čekám, až budeš čarovat. Jo, pozor. Jo, pozor, jis. Ukáž? Ale jo, ten vypadá docela dobře. Ale tohle to se mi líbí nejvíc. Čekuj. Jo, počkej, ty vole, zruš to. Jak se to zruší? Počkej, tak. Takhle, a ty vydrž. Tohle to je fajn. Nenén. Tak. Hele, a myslím si, že teďka zase do tohohle dílu už další dungeon jakoby nepůjde. To půjde až potom, ale teďka bych šel teda odevzat ty questáky. Tak, necháme si motorku. Budeme jako správný troll tady znečišťovat ovzduší. Veškerý humus. No, tak konečně můžeme jezdit. Je zvouček. Pojď, pořádně to naturuj. Tak. Šup. Nebudu tam psat nic, tady tyhle ty tvoje zkratky. Nevím, co to udělá, vole. Mě to tady pak něco... Mě to tam vyhodí penis přes celou obrazovku a co potom? Motorka driftuje? Jo, tak to se potom podíváme. Počkej. Tak. No to. Speciál. Jo, takhle. NN. Ale jo, tak dobrý. No hele, já teďka otázka tohle, a nebo, počkej, ty to ještě přehodím na chvilku. Ten je taky dobrý, no. Ten je dobrý potom až na lítačku. Ten je dobrý potom na lítando už. Tak. Já jsem si ho právě, myslím, kupoval kvůli tomu, abych to... je. Kvůli tomu, abych mohl z toho farmit. Dívej se, už je tady zase ta kytka. Ta prostě ví. Ta prostě ví. Tak. Pokud když vyjde nový datáč, tak jsou nový kytky. Spartan je ready. OK, OK. Tak, dámy a pánové, já si myslím, že... Počkat, ještě vydržte. Počkat, ještě vydržte, doběhnu sem. A já si myslím, že tady bychom to možná mohli ukončit. S tím, že uvidíme se určitě v dalším díle. Každopádně teď už můžeme jezdit, takže za mě pohodička. Docela dobrý díl, podařilo se. No a děkuji, že se koukali, samozřejmě nezapomeňte poliznout like a tak dál, samozřejmě už to znáte. No a my se vždycky uvidíme u dalšího dílu. Takže mějte se, zatím zarec.